Thank you.
Krásné, dobré, téměř slunné odpoledne vám přeji, vážení přátelé, milí hosté. Vítám vás na Střeleckém ostrově. Jsem velice potěšen, že jste přijali pozvání nadačního fondu Harmonia a přišli jste si je poslechnout. No samozřejmě, někteří z vás přišli zahrát, zaspívat, a když byste chtěli, můžete to zkusit s nimi, zahrát, zaspívat. Jmenuji se Roman Kyselka a budu vás dnešním celým odpolednem provázet. A teď tu mám pár informací, které jsou nezbytné k tomu, abychom si je vyslechli. První skladbu Te Deum od Marka Charpentiera zahrál právě orchestr nadačního fondu Harmonie. Harmonie, který je dnes posílen o muzikanty z Pražského filmového orchestru, AMU a Pražské konzervatoře. Přijeli též děti z Pardubic, ze základní umělecké školy, také z Teplické konzervatoře. A tedy dohromady tady máme přibližně plus minus 100členný orchestr. To bych chtělo potlesk. Já si za vámi stoupnu, můžu? Nebo je to posvátný stupínek? O, děkuji. Chtěl bych se vás zeptat, mám pro vás takovou záludnou otázku. Záludná. A nevíte, co to je záludná. No, těžká otázka. Thank you.
Pohyby takhle jako on, nebo to děláte jinak? Skoro, já to dělám doleva, doprava. Ale vy... Občas dokola. Aha, a pomáháte si ještě levou rukou, tam naháníte nějaký vzduch, nebo něco. Mouchy, aha, mouchy. Dobře. There is no life without its hunger. Each restless heart. Eternity.
děkujeme všem účinkujícím, hudebníkům, zpěvákům, panu sbormistrovi z Českého Krumlova, obou dirigentům. Děkujem. Myslí, kdyby náhodou by dopadlo dobře, tak jsme připravili přídavek.